Na první dobu svažíte, přetočíte průměr. Nohy si zmil? Na druhou dobu vytněte važení vzad a přetočte průměr. To já poznám. Hned se s tebou jinak jede. Čtvrtou, jednou važení. Co uši? Vždycky na něco zapomeneš. Když má člověk takový plachty jako ty, tak nesmí tu údržbu zanedbávat. Včera jsme vozili cement. Jestli dneska zaprší, tak se ti udělá za ušima beton. A budou ti to muset docekat majzlíkem.